Vážení přátelé, já vás zdravím a vítám vás na svém kanále u dnešního videa, které bude spíš takové kreslící. Já už jsem ten obrázek nakreslil, jo. Byla to snaha. Prostě jsem se pokusil nakreslit Louise de Funese. No, moc se to nepovedlo, nejsem s tím spokojený. A no, vidíte sami hned tady po tomhle, jak se vykecám, tak vám šoupnu to video přímo z toho kreslení. Takže se můžete podívat, jak tenhle příšerný obrázek vznikal. A tohle je, přátelé, výsledek. Tohle má být Louise de Funese. Takže se na tu katastrofu, co se mi povedla, koukněte sami. Et quand